vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během dvou dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Ahoj, kozorozy. A říkám, napiju se čaj, já se u toho zakuckám. Když jsem spustil kameru. Asi jsem měl získat radostnější perspektivu, protože k vašemu výkladu se dostávám kdy? Až nakonec tentokrát. Beru vám kartu z vrchu balíčku, jako všem. To je zajímavý. Páč. Vodnářům jsem vytáhl kolibříka, když jsem ho četl. Všiml jsem si, že ho předchází havran. No vydá ho. Předcházíte vodnářům. Havran. Havran, pírko. Už ani nevím, jak o čem ty filmy byly. Já jen vím, že tam byl havran pírko a nějaká holka tam byla. Bartoška tam hrála. Teda jestli tam hrála Bartoška, už ani nevím, asi jo. Byl jsem se pak podívat, to jsou tak starý filmy. Havran, 93, vezmi knihu na listu stranu 93 a dozvíš se více ke svému měsíci březen. Havran. Tak, teď bude dělat, že se schoval, ne? Havran jeden. Mystika, magie, jasnovidnost. Havran je podle mnoha, omlouvám se za své špinavé prsty, maluju obrazy, je podle mnoha starých tradic nositelem aspektu magičnosti a tajemnosti. Je hlídkou temnoty a odhaluje světlo. Vnitřní sílu této hole s havraní hlavou, kterou vyrobil Apač, můžeš cítit i ty. Je z jeleního parohu omotaná kůží. Jelení kopítka jsou přivázaná páskami z kůže a ozdobená červenými korálky. Je to ceremoniální hole s velkým potenciálem, kterou používá medicine man. Úplně jak jsem to čet, tak mi přišlo využít všeho bez zbytku. Všechno zpracuj do poslední nítě. Tak uctíš to, co zabíjíš, ať je to myšleno jakokoliv. Je to jako když koupíš skleničku marmelády, sníš marmeládu a skleničku co vyhodíš, nebo ji něčem naplníš, nebo z ní uděláš svícínek. Jo, jako uvažovat o všem, co používám. K čemu bych to mohl využít? Já už doma nemám v podstatě nic. Co by bylo nevyužitý, jo? Já všechno obracím v ruce stokrát, jestli to mám jako vyhodit, nevyhodit. Většinou to nechám, docela dost dlouho to nechám.
abych třeba to za půl roku vyhodil, ale vím potom s jistotou, že to už na nic nepoužiju, že jsem v hlavě promít do toho všechno, na co bych to mohl využít. Nevím, mám to tak. Ježišmarja, s váma už tady sotva sedím. Tak, to byl ten praktický rozměr havrana, jo? A něco jakože, když havran vidí souvislosti a je jasnovidné všechno, tak snad vidí i důsledky nepoctivého jednání nebo samozřejmého jednání nebo nevděčného jednání. Nepromyšlenýho jednání. Havran je podle mnoha starých tradic nositelem aspektu magičnosti a tajemnosti, je hlídkou temnoty a odhaluje světlo. Je, my jsme si to už četli. Havranovi pochvala za proroctví, kdy do noty jeho pravda povstala z prázdny a něco ty. Pro někoho to může být potvrzení obarvit si vlasy na černo. Podívej, právě se čtyři havrani slétli na zem, stojí v řadě jako na halíčce. Ze všech černých ptáků, kteří mají do modra měňavy, zbarvené peří a silný zobák, je havran na želvým ostrově určitě tím největším, protože měří od ocasu k zobáku 62 cm. Ha? Tak já jsem havrana nikdy neviděl na vlastní oči a tak blízko. Mnoho kultur si ho váží, protože odhaluje světlo ve tmě, ale někdy ho respektují spíš ze strachu, protože se obávají, že přináší nejen dobro. Učení domorodých amerických kmenů znamená černá barva mnoho věcí, ale nikdy ne zlo. Indiáni vidí havrana jako toho, kdo jde do neznáma, aby hledal odpovědi a našel cestu pro duchovní a nemateriální světy. Havrani vždy něco přinášejí, kdykoliv vstupují do známý říší za hranicemi hmoty nebo formy, dokáží se přeměňovat měnit podobu. Říká se, že někteří medici mají na sebe pro podobu havrana. Krá! Krá! Havrani vydávají krátký pronikavý zvuk, který nás vyleká a posune naše vědomí ke změně nebo přinese do našeho vědomí nějaký důležitý proces. Magie, mystika, zprávy, to vše jsou šamanské léky havrana. Havran může přinést léčivou magii, změnu vědomí, která přivede léčení do reality a zničí nemoc. Což mi připomíná, že jsem se díval na vývoj koronaviru. Říkal jsem si, no tak nejdřív příští rok v květnu, v červnu odložíme masky, jestli vůbec. No, přináší celistvost od velkého ducha, jeho sílu můžeme také vzývat, aby seslala odvahu a sílu těm, kteří bojují s neštěstím nebo s destrukcí. Protože havran likviduje odpad a všechny zdroje znečištění, které jsou nebezpečné nebo škodlivé lidskému zdraví, je strážcem čistoty a policistou životního prostředí dohlíží i na tebe. Tak vydahu, tady to máme. Pokud havran přeletěl kolem tebe, říká ti, že ve svém životě můžeš očekávat magii. Je všude kolem a mák žije také uvnitř v tobě. Jdi do svého vnitřního světla, do prázdnoty a osvoboď magii. Dívej se na věci očima havrana. Přinese ti to léčení starých a hlubokých ran. Krá! Krá! A jako výzva... Méně se zaměřuj na materiální svět a buď vděčný za mystérium neviditelných jiných světů. Neblokuj přístup zpráv z jiných oblastí. Vyčisti domov, vyčisti svoje prostředí, recykluj a nepřidávej další odpad na planetu. Vidíš, to je to tak? Změň své chybné chování. Já bych řekl, že to je jasný poselství. A netřeba ho rozmělňovat. No a my se uvidíme příští měsíc.